Už to. Já už nahrávám. A máš tam červený kolečko. Jo, jenže to vůbec není vidět. Jo. Mě svědí půlina, ty vole. Ty vole, Martino, Ondra si před chvilkou usral jak největší dobytek, prostě úplně. Ty si píča, Martino, ty vole, já jsem tyhle ty videa chtěl ukazovat třeba někdy svým dětem. Prostě úplně je to džaví. Svým dětem. Váš otec je pěkný dobytek. Ale já ne. A kouří, až on bude říkat, že on nikdy nekouřil a že byl slušný. Chodil za školu a kouřil. Jo, a taky, počkej, něco si vymyslet. Znásilňoval malý holčičky v lese. Takže jestli má nějakou dcerku, tak pozor na něj. Tatínek je pěkný lišák. Lišák. Liško. Lišák, lišavý. Liša. Protože on je Ríša Krajče. Počkej, já si vysmím. Martino, jestli pustíš ten foťák, já ti... Já se úplně vysprkám. Sakru, ty potřebuješ chcát, veď. Ne, podrmi mi půlinu. Počkej, to nebylo vlastně. Padá. Oj. Martino, ty jsi dobytek, ty. Jsi kanál. Anál. Jsi kanál, anál. Jak jsi řvala na to mi říká ten, kdo tady sere, ty vole, a ještě si nasere do kalhot. Ne. Vidíte tu hnědou skvrnu? Teď je vaniš, ta vypere. Vaniš. Skvrna špíny se zbavíš. Vaniš, kalhot se zbavíš. Jo, no, abys mi rozežranou díru na prdel. Tedy ze hezkou příhodu, milé děti, jeho děti. Váš otec umí prát, takže jestli se vymlouvá, abyste za něj prali, tak to vůbec není žádná pravda. Hej, to je opět to, jak se jmenuje, to je opět message pro budoucí generace. To je poselství budoucím generacím. Ondra Novák... Na co my paříme? My paříme na... Kvák! Má revma. Mám křeč, ne revma, mám křeč. Víte, Novák pere vanišem, Žavíková jeho mejdle mýty a vole. I like to move it. I like to... Hlavně se, prosím vás, budoucí generace, nesmějte to, co Ondra právě má na sobě. Je to velmi moderní na tuto dobu. Jaký ještě? Pokračuj. Počkej, tak úplně... Já vím, že třeba vy paříte na novodobou muziku, kterou vám třeba pouští Bůh z nebes. Ale my tady paříme na Slívu! Já jsem si oblíbil slovo píča, jsem zjistil. To furt říkám. No, protože tě mám právě rád a tohle je moje oblíbený slovo, tak ti furt říkám píča. Ty podrvej tu půli, no, to svědí, ty vole. Počkej, tady ti...